Dobrý den, milé dámy a pánové. Je tu další webinář projektu SIPO Národního pedagogického institutu České republiky. Srdečně vás u něj vítám a jsem moc ráda, že jste si i dnes našli čas. V úvodu rychle připomenu, že pokud byste některý z našich předešlých webinářů chtěli zpětně zhlédnout, najdete ho v online škole SIPO nebo na YouTube kanálu SIPO. A všechno podstatné o webinářích, včetně odkazů na jejich záznamy, najdete potom na stránkách projektsipo.cz. Dnes se budeme věnovat dějepisu a moderním dějinám. Půjde o téma obrazy z normalizačního Československa v aplikaci HistoryLab, kterou nám představí pan doktor Václav Adámek. Dobrý den, pane Adámku, vítám vás. Paní Kinclová, dobrý den všem. Dobrý den, moc vás vítám a děkujeme, že jste si pro nás připravil dnešní webinář. Já jenom v rychlosti na vás něco prozradím, a to, že jste absolventem Filozofické fakulty Univerzity Karlovy v Praze, oboru historie a učitelství pro střední školy, že se profesně věnujete didaktice moderních a nejmodernějších dějin, pravidelně spolupracujete s Ústavem pro studium totalitních režimů, o tom možná ještě bude řeč, Filozofickou fakultou Univerzity Karlovy a Asociací pro mezinárodní otázky AMO. Externě se věnujete vývoji, testování a aplikování moderních didaktických materiálů pro výuku dějepisu a společenských věd. Na klasickém gymnáziu Modřany, kde působíte, vedete oborovou komisi dějepisu a společenských věd. Zajišťujete praxe studentů Filozofické fakulty Univerzity Karlovy ve výuce dějepisu. Jste dlouholetým provázejícím učitelem projektu Učitel naživo a jste také metodikem prevence. Ještě rychle k vašim zálibám, mezi které patří vojenská historie a sport. Ale zpátky k vaší profesi, k vašemu zaměření. Moderní a nejmodernější dějiny. Co z toho, pane Adámku, co z moderních nebo nejmodernějších dějin nejraději učíte ve svých třídách? Jestli něco takové. Děkuji za vyčerpávající představení. Všechno to, co jste řekla, tak souhlasí a nic tam není myšleno. A když bych chtěl zareagovat na vaši otázku, tak já se nejraději věnuji propojování moderních dějin s těmi staršími. Třeba velmi rád učím husitství v průběhu vlastně vývoje času, anebo rád učím na základě filmových obrazů různých epoch. Takže právě třeba husitství v kinematografii a jak se tady ty staré, možná pro někoho nezajímavé dějiny odráží potom v moderních ideologiích třeba komunismu v 50. letech. Po případě rád učím cokoliv ze studené války a studenou válku vůbec. A k těmto tématům lze už použít i aplikaci HistoryLab, nebo je to čistě příprava, která jde mimo tuhle aplikaci? Ne, v žádném případě. Celá řada těch témat, zejména z tématu nebo z té velké epochy studené války, tak už je využitelná, nebo můžeme ji učit na platformě HistoryLab těch cvičení. Tam můžeme využít celou řadu a vlastně můžeme říct, že právě HistoryLab pracuje s tím tématem studené války poměrně často. Nejedná se jenom o Československo a studenou válku, ale jsou tam přesahy i do zahraničí, takže je možné využít aplikaci HistoryLab pro výuku třeba i amerických dějin, nebo i sovětských dějin, nebo dějin východního bloku. Takže skutečně je tam celá řada lekcí, které nám umožňují zpracovávat toto téma moderně, poutavě a audiovizuální materiálů, které jsou dobře okomentované a dobře didakticky už zpracované. My dneska něco o HistoryLabu uslyšíme, vy nám ho představíte, ukážete nám, jak se s ním pracuje, na to se moc těšíme. Já už nebudu zdržovat a divákům jenom připomenu, aby pro pokládání otázek používali ikonu Q a A, která je v dolní části obrazovky, protože pan Adámek se k ním na závěr webináře vrátí a zodpoví. To už je ode mě všechno, pan Adámku, já vám předávám slovo a popřeju všem příjemný podvečer. Na viděnou. Dobrý večer všem, ještě jednou, no dobrý podvečer všem, ještě jednou na platformě Zoom. A já se tedy jmenuji Václav Adámek, to, co říkala paní Kinclová, je všechno pravda, takže mé krátké představení jste slyšeli. Jenom bych ještě rozšířil, že jsem součástí projektu Dějepis Plus, kde funguji jako lokální koordinátor, takže mám
sebou tým zapojených učitelů, se kterými pravidelně testujeme lekce v rámci Dějepisu Plus, kam často patří i zapojování historiolabu, takže i případně tady na to se můžete zeptat. A zároveň já jsem tu dnešní přednášku pojal hodně prakticky, takže vidíte vlastně představení o třech částech, o třech dějství. První bude krátké představení historiolabu, tak jak ho vidí vyučující, pokud si vybere nějaké cvičení, tak vám ukážu, jak se zobrazuje vyučujícímu ta nabídka, kde může vybírat ze cvičení. A pokud budete mít nějaké dotazy, tak tady po té části úvodní krátké je odpovím a potom půjdeme na tu hlavní část, což bude představení videa, které vzniklo v rámci natáčení s kolegy z Národního pedagogického institutu cca měsíc zpátky, když jsem otevíral ve své třídě téma normalizace. Tak jsme zpracovali vlastně tu jednu konkrétní hodinu tady do té případové lekce, takže to bude taková kazuistika a z ní vzniklo cca 20-25 minutové video, které bych vám rád pustil a okomentoval ho ve smyslu svých didaktických záměrů, práce žáků, to, co se povedlo, to, co se nepovedlo. A to bude teda komentář videa, co bude to kdo o té hodiny, o tady té přednášky. A na závěr bych vám zase pustil v aplikaci Historiolab vlastně možnost, jak evidovat studentské výstupy a podívali bychom se na některé studentské výstupy, které vy uvidíte v rámci práce, studentské žákovské výstupy, které vy uvidíte v rámci práce hodně, tak jak se zobrazují učiteli v té elektronické podobě a jaké možnosti jsou třeba pro jejich hodnocení, jaké to skýtá pozitiva, jaké to skýtá negativa, co si myslím, že tam je velmi dobře nastavené, co naopak tam je nastavené třeba problematicky a s čím se pereme, to peru já. Takže to berte jako takovou kazuistiku z praxe, přičemž možná vás to bude motivovat, nebo vás to zaujme, nebo třeba nezaujme. Každopádně pokud budete mít nějaké otázky, tak budu rád, když je položíte. Já na závěr si tím samozřejmě vyjádřím a pokusím se všechny zodpovědět, pokud budou. Takže takový je plán mého dnešního sezení. Ještě na úvod, než se pustíme do aplikace Historiolab, tak já k aplikaci Historiolab mám poměrně dlouhý vztah. Byl jsem jedním z prvních testérů té aplikace, ještě když vznikala na Ústavu pro studium totalitních režimů, jsem před několika lety, zároveň ale nejsem členem vývojového týmu, takže nevyvíjím metodiky do Historiolabu, v případě pouze testuji a pravidelně využívám ve výuce nebo i přímo v projektu Dějepis Plus. Co se týče třídy, kterou vy uvidíte, tak je to třída víceletého gymnázia a je to třída vlastně šestiletého víceletého gymnázia, devítka, takže na gymnáziu jsou druhý rok. My jsme soukromá škola, takže ve třídách máme menší počet žáků, většinou je to mezi 25 a 20. Na našem natáčení nebyli všichni přítomní, takže tam bylo po 20 žáků. Přičemž ta třída má jedinou výjimku nebo jedinou zvláštnost, možná oproti jiným klasickým žákovským skupinám, že v rámci mého zapojení do projektu Dějepis Plus a testování věcí pro Ústav pro studium totalitních režimů, tak jsou zvyklejší na to, že čas od času se někdo ve třídě objeví na hospitaci, popřípadě tam přijdou studenti z vysoké školy si provést náslech, když jsou zvyklejší, když do hodiny přijde nějaká externí osoba, popřípadě nerozhodí ani natáčení nebo nějaký ten diktafon, ale v ničem jiném to není jiná třída, než třeba učíte vy, že pouze tady ta malá výjimka. To je bylo ke krátkému popisu té třídy, kterou vy vidíte. A teďka vám ukážu první část, což je ve své podstatě Historiolab, tak jak jej můžete vidět
jako vyučující. Takže vám se zobrazí, protože nevím, jak jste zvyklí, nebo jste zvyklí pracovat s aplikací HistoryLab, v případě, jestli jste aktivně jich zapojení a jste zkušení HistoryLabovíci, po případě, pokud jste úplní nováčci, tak pokud byste si vybrali tu aplikaci, tak se vám objeví nějaký základní panel. Tohle už je panel, kde vidíte moje třídy. Školní rok je tento. Já v školním roce letos pracuji v historii pouze ve dvou třídách, a to je z důvodu čistě didaktických a vlastně pro nějaké měření metodické, didaktické. A to pracuji v Otávě a tady ve třídě 4C, kde jsem zatím letos realizoval 15 cvičení. Takže to jsou moje historiové třídy. Vy si samozřejmě můžete založit případně tříd, kolik chcete. A když si rozkliknu tady třídu 4C, tak tady vidíte potom všechny ty cvičení, které já jsem s nimi realizoval, anebo teprve budu realizovat. A my se dneska budeme věnovat cvičení proměny města Most, které za chvíli promítnu ve videu, jak vzniklo na konkrétní jedné hodině na konci března za pomocí kolegů z MPI. Na závěr se potom vrátím ještě tady do té obrazovky a podíváme se, jak vlastně vypadá možnost vyhodnocování výsledků té aplikaci HistoryLab a v čem je to přínosné, v čem je to třeba problematické. Takže každopádně, pokud byste zvolili tady aplikaci HistoryLab, která je volně dostupná, www.historylab.cz, můžete využívat bez přihlášení jako internetovou databázi pramenu, po případě můžete si vytvořit vlastní účet a pracovat s vlastním účtem, s vlastními třídami, vybírat z katalogu cvičení, které vám ta aplikace nabízí, přičemž tady máte různé rozdělení, jestli chcete vybírat cvičení podle RVP, podle tématu, historického myšlení a tak dále. A zároveň tady máte časovou náročnost. Tady vidíte, že minuta cyklistů je předpokládaná náročnost 15 minut. A tady k tomu máte nějaké klíčové tagy, co to cvičení řeší. A novinkou od letošního roku je, pokud je tady přidaná barva, což mají všechny cvičení, tak jestli je to konkrétní cvičení uživatelsky příjemné pro mobilní telefony. Takže na měli udat cyklistů je žlutá barva, čili jde to cvičení udělat na mobilní zařízení, ale nepůjde tam všechno. Například o co jim šlo, nebo prezident Masaryk na fotografii, tak je to jednoduché cvičení, vhodné i pro mobilní telefony a vlastně všechny kroky HistoryLabu by měly dělat žákům na mobilních telefonech, nepotřební teda tablety nebo školní učebnu ICT, ale mohou vytáhnout telefon, pokud mají připojení, pokud mají data, mohou vytvořit tu práci bez problémů na mobilním zařízení. Takže to je nějaké uživatelské rozhraní, které vám ještě zpřesňuje, jak můžete pracovat s těmi cvičeními a jestli pro žáky je to vhodné nebo nikoliv. Takže potom stačí jenom vybrat ze cvičení a pustit se do práce. A my se dneska podíváme na video, které teda vzniklo nad problematikou proměny města Most. Na začátku ještě uvedu, proč jsem tady to cvičení vybral. Ve třídě jsme končili obrodní proces, měli jsme za sebou 60. léta, povídání o roce 1968 a nastupující normalizaci, čili vpád vojsk byl probrán a otevíralo se před námi to velké 20-leté téma normalizačního Československa a já jsem zvažoval, jak vlastně žáky uvést do toho procesu normalizačního Československa a chtěl jsem zvolit trošku jiný materiál, než že bychom rovnou začali dělat ty velké politické dějiny, tak jsem sáhnul tady na cvičení historiologů, které se zabývá vlastně vztahem států a řekněme občanské společnosti. Tematizuje trošku hlubší, trošku složitější linie dějin, než jenom klasické politické dějiny.
A byl to pro mě takový obrazový můstek, jak vlastně se začít bavit o normalizaci. Takže to video otevíralo debatu, která potom směřovala k roku 89, tak těm lekcím o disentu, o chartě, o života za normalizace, tak jsme právě otevřeli tuto historkovou cvičení na téma proměny města Most. Tak tohle by byla první úvodní část směrem k historiolabu a proč jsem vybral toto cvičení. Zároveň jsem vám představil třídu v nějaké zkratce a v jakém časovém okně jsem zařadil tuto lekci. Vím, že otázky nejsou, takže teď bych s dovolením pustil tu druhou část, což je konkrétní video, které vzniklo na té hodině na konci března za pomocí kolegů z MPI, čili uvidíte živý proces výuky, čtvrtou vyučovací hodinu, jeden čtvrtek, nic není nahrávané, je to prostě autentická kazuistika a s dovolením já tu hodinu a práci historiolabu představím tak, že vždycky ponechám běžet část videa, potom pasáž, která je důležitá, tak zastavím a komentuji. A zároveň vás poprosím, pokud by byly jakékoliv otázky, dotazy, tak abyste napsali do QAA a potom se k ním vrátíme. Na začátku ještě řeknu, jakou jsem zvolil metodu práce. Já jsem před hodinou rozeslal všem žákům jejich žákovských mailů, které mám uvedené v adresáři v Historolabu, tak jsem rozeslal cvičení a před hodinou jsem jim ho aktivoval, čili všichni ho viděli na mailech a na začátku hodiny jsem jim řekl, že budou zpracovávat cvičení ve skupinové práci, vytvoří skupinky o 3 až 5 lidech, která každá bude mít minimálně jeden mobilní telefon na stole, přičemž mohli mít i mobilní telefon víc. Pro mě bylo podstatné, aby byl tím jedním mobilním telefonem vybavená ta skupina vždy proto, aby potom mohli odeslat svou práci mě jako zadávajícímu učiteli. A zároveň jsem ještě zvolil způsob práce, kdy jsem to samé cvičení promítnul na velkoplošnou obrazovku a jednotlivé kroky, které oni vždycky dělali jako samostatnou práci, jsme si potom v dalších bodech shrnuli, přičemž následovalo potom finální zhodnocení, což všechno uvidíte na videu. Takže jenom způsob zvolené práce. Pracuji takto zestrojovaný poměrně často, protože za ty léta, co s ním dělám, jsem dospěl k názoru, že ta participace žáků a učitele je za mě nejpřínosnější a pokud žáci mají ještě pravidelnou zpětnou vazbu v průběhu hodiny, tak mám dojem, že ta práce je za A kvalitnější a za B si žáci odnáší poměrně víc informací a mají to okamžitě zpětnou vazbu s komentářem, než když dělají práci samostatnou, kterou potom odevzdají a třeba komentář dostávají v podobě popisu nebo druhou hodinu, kdy následující týdnu. Takže pokud dovolíte, tak začneme. Vítám vás dneska na dějepise. Ta práce bude zaměřená primárně na práci s tím historiolabem. Bude to časově navazovat na to období, který děláme. Budeme teda v komunistickém Československu, to si všechno řekneme. No a tady ta hodina je dneska první, která bude řešit různé podoby dějin Československa v období normalizace, to znamená v období po roce 1968-69. No, takže navazujeme časově do československých dějin a je to jedna z prvních prvních větví, kterou budeme řešit. Tak, časové zadání je jasné. Teďka vybral jsem hodinu, která neřeší velké politické dějiny, nebudeme řešit žádné jména prezidentů, žádné politické procesy, represy, nic takového. Podíváme se prostě, jakým způsobem mohl vypadat život v Československu a co se v Československu dělo vlastně v běžném životě a
Nebudeme ani v Praze, podíváme se do regionu, a to do regionu, který je vlastně problematický. Do dneška je velmi často skloňovaný jako problematický. Podíváme se na sever Čech a podíváme se, co se tam stalo s městem Most. A právě k tomu využijeme tu aplikaci HistoryLab. Je to takový velký fenomén toho socialistického Československa, osud města Most, a je to velmi zajímavá jako dějinná událost. Prosím, všem jsem poslal to zadání na HistoryLab. Klasicky poprosím vás, abyste si vytáhli telefon na stůl. Stačí, když si vytáhnete jeden nebo jedna z té skupiny, ale taky pro rychlejší práci můžete třeba všichni, to je mi jedno. A všichni byste měli ode mě dostat už ten mail se zadáním toho HistoryLabového cvičení. A takže prosím, zkontrolujte, jestli vám přišlo, a jestli přišlo, tak ho odevřte. A zároveň klasicky já to cvičení otevřu tady na velké televizi, a abychom si ho mohli duplikovat a mohli jsme si suplovat tu vaší práci. Takže prosím, telefony do ruky a teďka zjistěte, jestli vám přišlo, a jestli vám přišlo, jestli jde otevřít a jestli je to všechno v pohodě přístupný. To cvičení se jmenuje Proměny města Mostu. A Proměny města Mostu, jak nám tady píšou, vidět město zanikat a vznikat se nestane každý den. Přesně to však zažili obyvatelé města Most v 70. letech. Proč se tak stalo? Jaké to mělo následky? Prozkoumejte fotografie kostele, vidíte chyba kostela, a najdete odpověď. Tak zdovolím si tady první zastavení. Viděli jste ve své podstatě to, co jsem vám říkal na úvod, když jsem třídě vysvětloval, kde se budeme nacházet na časové ose, jakým způsobem navazujeme na předchozí látku, kterou jsme probírali. A taky jsem třídě definoval, proč jsem vybral cvičení, které ve své podstatě se může zdát okrajové, ale mě přišlo nějakým způsobem zajímavé, aby jsme trošku odkoukli od těch velkých politických dějin. A potom jsem třídě vysvětlil, jak jste viděli ten způsob zadání práce, což jste potom mohli vidět v prostředí toho videa. Vlastně žáci po té mé instrukci, aby si zkontrolovali maily, tak šli rovnou do svých mailových adres a kontrolovali nebo otevírali to cvičení, které jim přišlo v zadání. Takže to velmi rychlá práce, velmi jako práce aktivizující, která vlastně snímá z učitele nějakou náročnost zajišťování počítačové učebny. Právě proto rád využívám tuto možnost HistoryLabu, že všichni mají ty chytré kalkulačky v batozích nebo ve svých kapsách. A proč to tedy nevyužít? Zároveň rovnou říkám, že vím, že na různých školách je omezeno používání telefonů školním řádem jinak, takže někde třeba by toto nešlo. My máme využití telefonu pro výuku povoleno, takže já s tím pracuji právě často. Na základě toho, že když teda žáci mají ty kalkulačky v té kapse, tak je využívají k tomu, čemu to je určená, to je k práci a vyhledávání nějakých videí. Takže rád pracuji tímto způsobem, a zároveň jste tam taky možná slyšeli, když jsem říkal, aby zkontrolovali, že jim přišlo zadání ve správném formátu, protože samozřejmě aplikace HistoryLab je sice odzkoušená, ale elektronický svět je poměrně složitý a ne vždycky se stane, že by přišel odkaz, který jde vždycky 100% otevřít. Občas se objeví nějaké problémy, to třeba nejde, nebo po případě nefungují všechny funkcionality, takže je vždycky na začátku dobré ty žáky upozornit, aby vyzkoušeli ten odkaz, zdali je funkční, zdali se jim dobře načítá, zdali vidí to samé zadání, jako mám já na té televizi, čili že to je spárované správně a že mohou pracovat v té aplikaci tak, jak jim říká návod, a tak, jak tedy pracovat mají. Takže tady základní administrace, přičemž jste viděli, že té vlastně okomentované verzi už, která je na webu několik vlastně let v tomhle stavu, v případě města Mostu, tak tam byla chyba vlastně v koncovce kostela. Takže chyby se objeví a mohou objevit vždy, protože já ty vždycky vyzývám, aby první co, tak aby zkontroloval, že mají možnost
pracovat a neřešili to potom v průběhu hodiny. Takže to je první zastavení, které identifikovalo to, co budeme dělat, kdy cíle dostává svůj práci a můžeme jít dál. Takže ano, my se podíváme na skutečně jako unikátní záležitost, která se odehrála v komunistickém Československu v 70. letech. A to byl osud města Most, historického starého města na severu Čech, jak by se modelně řeklo, v severočeském uhelném revíru. Tak my se podíváme na to, co se s tím městem stalo a vysvětlíme si, proč. Tak jo, máme všichni ty telefony? Máme? Tak jo, pojďme na první úkol, klasicky historolabový. Máme tam fotografii, která mi zachycuje něco a prosím, v té skupině se na ní teďka podívejte, prohlídněte a zkuste si zapamatovat co nejvíc detailů té fotky a nezaměřujte se jenom na celek, ale i na detaily a podívejte se i kdy byla pořízena. Staví se to, ne? Je to z roku 1975. 11. října 1975. Tak opravdu to už. To je nějaký stavební ten nám. To je nějaký nám. No, to stavěj. Stavěj to a počkejte ty napisy. To mi je Praha. Tak to asi staví pražský ten. Transformation. Jo, dává to takový vibe. Tak je to, takže to v pomoci teda z roku 1975, 11. října. Yes. Při té své analýze se zkuste zaměřit při hledání těch detailů, jestli třeba tam dokážete rozpoznat ty nápisy. No, takže to zařazuje teda pražská firma. A co je to? Přesun provádí a něco? Jo, sponzoruje to bude, no. Transforma Praha. No, dobře. Tak zastavení druhé, vlastně o dvou nějakých postřezích, o třech. Tak první postřeh, možná jsem ho zapomněl zdůraznit na začátku, případ města Mostu se mi vybral, protože my jsme pražská škola a přece jenom, byť si to nechci přiznat, tak ten pohled na dějiny je v Praze jako silně pragocentrický velmi často a ty regiony prostě utíkají z toho velkého pohledu. A tak poměrně rád zařazuji některé hodiny, které přímo pracují s regionální tématikou. A je úplně jedno, jestli je to v rámci komunistického Československa, protektorátu, první republiky nebo i starší dějin, ale poměrně rád vyrážím do regionu právě proto, aby žákům v Praze ukázal to rozbití toho pragocentrického pohledu, který je velmi silný a vlastně žáci ho poměrně rychle do sebe vstřebávají, že všechno podstatné se točí kolem Prahy. Tak to byl jeden z důvodů, proč jsem vybral cvičení o městě Most. Druhý důvod, nebo druhé zastavení, pokud jste poslouchali pozorně dívky, které jsou tady v centru pozornosti a baví se nad tou fotografií, tak jste tam mohli slyšet poměrně časté používání různých anglických suvek. My máme na škole hodně angličtiny a naši děti jsou sice úžasně bilingvní, ale často ta čeština je skutečně už smyslící jako angličtiny a češtiny, což občas vytváří docela zajímavé prostředí pracovní. No a teď k samotné aplikaci. Vlastně první krok té aplikaci je, že žáci se seznamují s nějakým tématem. Na začátku byla položena badatelská otázka, co se tedy stalo v Mostě s kostelem. A první konkrétní materiál, se kterým se seznamují, je fotografie města Most, která není nijak komentovaná, respektive je to fotografie kostela, který je ve zvláštní pozici. A žáci se seznamují s tímto materiálem a mají si ho pořádně prohlédnout, zjistit detaily, zjistit celkovou kompozici a vlastně zaujmout nějakou myšlenku k tomu, co se na té fotografii děje za pomoci právě očí a vnímání toho materiálu v nějaké perspektivy. Že nemají žádné konkrétní další informace, prostě fotografii dobovou, která zachycuje nějaký zajímavý fenomén. A jejich úkolem je zachytit co nejvíc detailů a ty do té aplikace. Můžeme dál. Kdo má prohlídlou tu fotografii,
Tak následuje další krok. Klasicky skočíme na další slide. Tak a označte důležité prvky na fotografii a popište a využijte k tomu i ty detailní části fotografií. Tady pracuju. Chci je ten text, ale... A proč to nepatříš? Proč to nefunguje? Počkej, dobrý. No tady nic nevím. To tam prostě to moc tam... Hodně lidí tam je prostě. Je tady hodně lidí a něco tam asi staví, nebo se něco stalo. No něco se stalo pádně, že když jo? Když tam to. Ok, prostě přesunuli to stavu. Prostě přesunuli to stavu. Nemáme moc použít jako místo, kam přesunuli. To je prostě potom... To bude hladiště, vole. Hladiště, prostě. Právě tady máme označit. Ale existují fanové? Stavby. Prostě jsou nějaký ty dělnice, kde to bylo? To nebyly dělnice. No oprava. Nebo jak to staví, tak... To byly random lidi prostě, podle mě. Nejste to, co se říkali na stavba, možná oprava? Jo. Tak, vidím, že označujete, že píšete, debatujete, super, díky. Poprosím vás teďka o sdílení, aby jsme si ty vaše informace přetavili i tady na ten můj velký obráz. Takže zase jenom zopakuju, označte důležité prvky a popište je. Tak zastavení třetí, běhla druhá část té hodiny. Od první fotografie, kdy žáci navnímali vlastně ten snímek, jsme se dostali na druhý krok, kdy ten snímek tam mají jako centrální a vedle toho mají další doplňující fotografie stejného místa, ale z jiného úhlu pohledu, s jiným detailem. A jejich úkolem je za pomocí těchto fotografií do snímku centrálního vlastně napsat nějaké už vlastní tvrzení, co na té fotografii vidí, co se tam děje, aby už popisovali ten snímek a hodnotili. Jeden důležitý prvek, který jste označili? Že to provádí pražská společnost Transforma Praha. Takže jméno společnosti provádějící stavbu. Kostel není nejlepším stavu. Je na kolejích. Super. Tak, díky. Poprosím, z toho vašeho zběžného pohledu a debaty, co tady zatím není označeno a podle by vás mělo být označeno pracovníci. Dobře, nějací dělníci. Díky. Lešení, super. OK, tak ještě další důležité prvky, které by měly být pojmenovány v té fotografii. Popřípadě, i když jste využívali ty detaily, tak něco, co jste si všimli na detailu. Same. Nějaký hrad, kostel, bude se na pokci, no, jasně. Silueta hradu. Což by nám umožnilo určit místo. Ale my víme, že jsme v Mostě. Díky. Pokud nic, tak shrnu. Vidíme tady teda kostel, který jste pojmenovali, že není v úplně nejlepším stavu. Nevypadá to jako zdroj krásně opravené památky. Ten kostel, světe div se, je na kolejích. A tady máme... A je obehnán nějakým lešením, velmi jako složitým a kolem je stavební technika a dělníci a máme tam i název společnosti, která provádí tu realizaci tady té stavby, opravy, čehokoliv. A je to teda zachycená momentka. Všimnul si někdo roku? Má někdo časový údaj? Eliško? 1975, 11. října. Super. Jo, je to říjen
1975. Nevýhoda černobílých fotografií, oni mají svoje nějaké emotivní kouzlo, ale samozřejmě často působí výrazně starší, tak když se na to podíváte, tak ta fotografie nemá ani 50 let. Jo? Takže to zase není žádný pravěk. Tak, díky. Chtěl by ještě někdo něco dodat tady k té části? Pokud ne, tak vás poprosím teďka na další krok a tím jsou hypotézy. Tady si zkuste dát záležet, protože formulujete teda hypotézu, co se mělo podle vás stát, nebo co se dělo s tím kostelem v Mostě. A teďka, nesnažte se vytvořit jednu všeobjímající hypotézu, která popíše vesmír. Klidně si vytvořte 2, 3 nebo 4 hypotézy, které budou řešit dílčí problém a budou celkově řešit tu situaci kolem kostela. Počkat, kostel byl pravděpodobně poškozen. No, ale proč byl poškozený? Mohl to být požár, mohl spadnout. Já si myslím, že to byl požár, ale bavíme se, že jo, o komunistech pořád, ne? Tak o těch reformách. Něco s tím společného. Tak jestli ho třeba někdo zničil, naschval. Třeba byl symbol něčeho, ale to bylo potom nedostalo. No i když, rok 1975. Mohlo by to, je to, že by to mohlo být jako symbol. No, že ho zničil, by to byl symbol. A potom ho zpátečně dostavovali. Tak tady zastavení další, vlastně viděli jste, že jste shrnuli úvodní části, fotografie a další materiály, které žáci analyzovali, popsali a dostali ode mě zpětnou vazbu, přičemž zároveň probíhalo vlastně nějaké vytěžování formou brainstormingu na základě těch žákovských pracích, takže ty první dva kroky byly ošetřeny a kdo měl potřebu se na něco doptat, mohl se doptat a zároveň já, pokud jsem měl nějakou potřebu interagovat s tou třídou, tak jsem mohl. A teďka přichází krok třetí, což je tvorba hypotézy, velmi důležitý krok v té hodině, protože žáci teda zpracovávali 2 nebo 3 konkrétní fotografie, vytvořili si nějaké prekoncepty, které už by je měly směřovat k zodpovězení té badatelské otázky nebo uvažování té badatelské otázce, což se to stalo s kostelem v Mostě, který viděli na těch předchozích fotografiích. A zároveň já jsem žákům zdůraznil, aby nevytvářeli jednu všeobjímající hypotézu. Nevím, jakou máte zkušenost vy, ale já mám zkušenost zejména na nižším gymnáziu, ještě vlastně na té základní škole, že žáci velmi často buď odpovídají jednoslovně nebo dvouslovně, po případě se snaží vytvořit větu, která popíše vesmír, je to strašně složité. A proto jim vždycky radím, aby si rozdělili to, co chtějí říct, třeba do více segmentů a kratších, ale smysluplnějších, jednodušších. Počkat, kostel byl pravděpodobně poškozen. No, ale proč byl poškozený? Mohl to být požár, mohl spadnout. Já si myslím, že to byl požár, ale bavíme se, že jo, o komunistech pořád, ne? Tak o těch reformách. Něco s tím společného. Tak jestli ho třeba někdo zničil, naschval, třeba byl symbol něčeho, ale to bylo potom nedostalo, ne? I když, rok 1975. Mohlo by to, je to, že by to mohlo být jako symbol. No, že ho zničil, by to byl symbol a potom ho zpátečně dostavovali. Nezakazovali na hnutí městě kletišky a... To zakazovali. A když potom to zrušili, tak ti lidi, co s tím nesouhlasili, tak zničil ten kostel. Ještě jedna informace, jak tady poslouchám. Hypotéza je tvrzení, které já následně budu buď potvrzovat, anebo vyvracet. Čili nevytvářejte mi tvrzení, které je takhle. Ale vytvářejte mi tvrzení ve smyslu myslíme si, domníváme se. Tak Klárko, co jste vymysleli, holky? My máme dvě. Tak tady si dovolím zastavit. Viděli jste, že jsem dal žákům zpětnou vazbu v mé obchůzky. Po třídě totiž vyplynulo a ta debata byla velmi živá, že právě žáci se snažili vytvořit tvrzení, které bude vlastně neprůstřelné, už bude formováno na základě jejich nějakého uvažování vycházející z pramenů a vlastně bude popisovat tu událost jako fakt. Přičemž já jsem právě zdůraznil, že nevytváří fakt, ale v tuhle chvíli vytváří hypotézu,
kde budou poměrně jasně formulovat, co si myslí, že se na té fotografii děje. Takže je to ještě předstupeň toho samotného závěru, který musí vytvořit, aby potom mohli třeba korigovat právě na základě dalších materiálů to své tvrzení. Takže nevytváří závěr, ale vytváří předpoklad, který je dovede k závěru. My máme dvě, že jedna, že kostel byl poškozen a musel být přepraven na kolej, aby se dal lépe opravovat. Super. Ještě, že kostel byl na kolejích, protože se potřeboval přemysťovat kvůli přírodním katastrofám. Tak to jsou skvělé hypotézy. A to jsou, ano, a to jsou hypotézy. Díky za ně, jo? Tohle, co jsou hypotézy, takhle to může být. Tak, holky mají dvě velmi pěkné hypotézy. Takže tady máme zase to téma opravy. Tak, kluci. Tak, hypotéza. Nějaký barák, takže to bylo někde, takže to nemohlo zlek, kdyby bylo na ten kostel, protože tam... Ale kam, jako, jak tam byly ty koleje? Jak, je možný, když koleje jsou tam prostě dvě mouchy jednou ranou, takže potřeba víc místa pro paneláky a méně místa pro křesťanství, takže to 8 let prostě. Myslíme si. Myslíme si, že. Myslíme si. Tak to formulujte do hypotézy. No, no. Do jedné z hypotéz, a nebo může být další hypotéza, kterou já zatím neznám. Tak vidím, že hypotézy se stanovují. Prosím, zapište je. Poprosím Kláru o jednu z jejich hypotéz. Líbily se mi obě a poprosím o jednu. Kostel byl na kolejích, protože se potřeboval přemysťovat kvůli přírodním katastrofám. Dobře. Ponechám, že to není úplně formulace. Neformuloval jsem to úplně jako hypotézu. Holky to mají líp. Eliško? Je možné, že kostel byl zničen lidmi, buď komunisté nebo někým jiným, a teď ho opravovali. Díky. Samé? Tak to řekl. Myslíme si, že potřebují místa pro více místa pro panelové domy a také proto omezili přístup občanům do kostela. Kostel ustupuje nutnosti nových panelových domů. Tak, je dost možné, že tam byl naleziště nějakých surovin. No třeba zde. Tak to dám jako další hypotézu. Je možné, že pod kostelem bylo naleziště uhlí. Díky. Tak, tady máme nějaké hypotézy, byť to třeba nejsou přesně formulované hypotézy, máme nějaké tvrzení, díky za to. A pojďme na další blok. Tak, tady si dovolím opět zastavit. Viděli jste, že vlastně uběhla další práce, další pracovní úkol, na který žáci měli nějakých 8-9 minut. A na základě těch svých zkušeností a materiálů, které viděli, měli formulovat hypotézy. Přičemž ta debata byla poměrně živá, vlastně zapojení aktivizace žáků byla víceméně 100%. Ta práce v těch skupinách byla různorodá, některé skupiny, třeba vidíte dívky v tabule, byly velmi klidné a taky ta práce byla poměrně rychlá. Třeba dívky tady v upředí byly zase živější a kluci napravo, tak tam byla největší debata, přičemž tam padl největší rozptyl od jako naprosto nepoužitelných hypotéz, typu, že kostel šel nebo byl odvezen na opravu někam, až po to, že pod kostelem mohlo být uhlí, co už má nějakou relevanci, že ty žáci uvažují nad tím, proč by vlastně mohli stěhovat kostel jako nějakou hmotnou stavbu. Takže ta debata byla v rámci těch skupin poměrně různorodá, ale pro mě, jako pro zadavatele vyučujícího, bylo podstatné, že vycházela vždy z těch materiálů, které předtím žáci studovali v rámci kroku 1 a 2, čili vycházela z nějakého konkrétního pramene a uvažovali teda nad tím, co ty fotografie říkají a co jim ještě zůstalo tajeno. V finále bylo, že všichni dokázali formulovat dvě hypotézy nebo dvě nějaké tvrzení, které by bylo možné ověřit dalším postupem, a buď tedy potvrdit, nebo vrátit, což jste viděli, že jsem potom zapsal s nimi společně na tabuli, když jsem využil práci všech těch skupin, přičemž některé ty tézy nebo vrzení pro ověření se opakovaly. Po případě byly velmi podobné, to se týkalo zejména toho, že pod kostelem jsou nějaké naleziště uhlí, což se tam začalo rezonovat jako poměrně dostá myšlenka.
Díky za to a pojďme na další blok. Máme tady další fotografie. A všímejte si hlavně kontextu, jak vypadá to okolí toho mostu. Na stálý most. Na starý most. A okolní výsypky, které ho obklopují. Oni mají pravdu, že tady asi bylo nějaký suroviny. Proto to tady je takhle jako... Tak zastavím tady na té fotografii, vlastně zadání dalšího úkolu, čtvrtého pořadí. Žáci formulovali už hypotézu nebo hypotézy a teď je historiolog nabízí další sadu pramenů a to další fotografie, které zachycují město Most a jeho okolí v různých vývojových stádiích, respektive v různém časovém pásmu. Fotografie předválečné, fotografie vlastně z doby vystěhování a různých úhlů pohledu. A na základě studia těch dalších doplňujících materiálů by žákům mělo pomoci tu hypotézu buď potvrdit nebo vyvrátit, protože je to doplňující informace, kterou teďka dostali ruce a zkoumají. Mám se označovat, co si myslíme? Vy to. Popiš fotografii, všimej si to. Tak jo. Krajina, kde se mohlo těžit. Krajina, kde se mohlo... Je na té fotce vidět ten kostel? Je tady nějaký jiný kostel. Sakra. Já bych to jako tak označila. No dáme to další, to paní jako takhle stačí, tam se paní sará. Prozkoušej další fotografii, popiš fotografii, všimej si významných budov a krajiny. Starý most je připravován těžební velkostroj. V pozadí panorama nového mostu. Takže přesouvá nějaký těžební velkostroj. Jo. Zkuste se podívat i na tu jako pozici tady vzadu, že tady vidíte třeba ten velkostroj. Tak tady jsou nějaký nový baráky a tady je nějaký zboření ještě, ne? No. Tak to napíšu. To ještě je ten kostel? No, myslím, že to je on. Jo, pravděpodobně kostel, to jsme viděli na předtím. Normální velikost má. Dej dozadu město, to označit tam. Takže oni prostě přesunou kostel a všichni půjdou za kostelem. Jo, je to pořád. No, kamo. Ne, ten kostel dneska stojí jako tak jako trošku oddělený. Ale to přesun... Tam jako... Kamo, netěšit tam toho, to nepamatuji, že ho přesunuli třeba. Počká, ale proč je tam kus té věžičky? Tam byla oddělení... Měl ten kus? Věžička už nebyla na to, na stěhování připravena. Tak jak vás procházím, tak máte označené ve většině případů už i u druhé fotografie. Půjdeme interpretovat. A máme tady bod 6. A ten zní, podařilo se vám z fotografií zjistit, co se dělo v Mostě okolo roku 1975? Tak tady zastavím, ještě než půjdeme na interpretaci, tak jste mohli vidět tu živou debatu, která probíhala ve skupinách nad fotografiemi, které byly pořízené v 60. a 80. letech a zachycovaly město Most v průběhu bourání a před asanací, přičemž jste mohli slyšet, že některé ty debaty byly velmi validní k věci a některé byly prostě žákovsky neucelené, kdy padaly ty názory poměrně volným způsobem, ale podstatné je, že opět vycházeli z těch fotografií a umožňovali nějakým způsobem tříbit ty myšlenky těch žáků. A nyní tedy teď shrnutí a komentářku. Byla tady celá řada hypotéz a mě by zajímalo, jestli jsme to dokázali rozlousknout, anebo je tady víc otázek než odpovědí. Tak, Marku. No, my si myslíme teda, že odstranili ten kostel, pak vystěhovali pravděpodobně nebo zničili i ty domy okolo, aby tam mohli udělat důl nebo začít těžit. Říká Marková skupina. Super. Eliško, co si myslí? Já si myslím, že celkově to město bylo přestavěno. Zároveň jsme mohli vidět novostavby na těch fotografiích, takže prostě ničili ty staré domy a přesouvali celkově to město a dělali ho nový. Super, takže došlo k těžbě. Tak jo,
A pojďme si to teda formulovat. Takže proč byl v kostel v Mostě přesunut? Jasně, kvůli nalezišti hnědého uhlí. A co se s ním teda stalo? A s tím kostelem a s tím městem. Tak kostel nám přesunuli, to jsme si už řekli. A tam jste hlavně kluci vzadu řešili otázku těch starých baráků, že? Možná, že to bylo transformováno do dělnického města. Jakože do, že tam ubytovávali ty dělníky. To by byla hypotéza. Marek zvedal ruku. Nějakou část domů možná zbourali, aby tam bylo víc místa pro to, aby do zbylejších nezbouraných nastěhovali ty. Tak, došlo k sanaci nebo dílčí sanaci města. OK, krátký, ale jasný. Měl by něco, měl by někdo jiný pohled, co se stalo v městě, Most a okolí? Hele, pokud, teďka zeptám se otázkou, jo. Pokud by to město bylo částečně zbouraný, přestavěný, proč by zachraňovali kostel? To přesunou na nějaký jiný místo, kam přesunou i ty obyvatelé. Aby byli spokojeni, aby šli za kostelem. Jakože přesunu kostel a lidi půjdou... Za kostel. Takhle, takhle funguje náboženství, ne? Ten víte, ten kostel, ne? Jasně. To je jako nám památka. Jasně. Kostel byl zachován jako památka. Díky. Tak. Poprosím, formulujte nějak vlastní závěry, tak jak je cítíte, a dejte odeslat. A já vám teďka prozradím ještě jedno sladké tajemství. Tak než nějakou prozradím sladké tajemství, tak další zastavení. Takže viděli jste shrnutí té žákovské práce, kdy jsem se doptával i na to jejich rozhodnutí, proč se tak rozhodli vlastně uvažovat. A zase tam vyhrával motiv těžby hnědého uhlí, že to město vlastně bylo obtěženo na základě nutnosti nebo politické touhy těžit hnědé uhlí. Přičemž mohli jste i slyšet, jak někteří žáci teda formulovali svoje hypotézy směrem k přesunutí toho kostela v Mostě směrem k náboženství, a které samozřejmě ten žák věděl, že to není pravda, ale proč to neříct v deváté třídě, když se můžeme pobavit. A nyní žáci formulovali úplně poslední popis události, co se tedy odehrálo ve městě Most, a dávali odeslat, což mi zanedlouho potom přišlo na e-maily, a práce pro mě tímto končila, přičemž ta práce zabrala jistým vstupováním nějak 40 minut, takže ta hodina byla víceméně celá vyčerpaná. A kostel v Mostě je zachovaný, byl teda přesunutý, a město Most bylo to staré město Most, staré gotické město Most s jedním z největších gotických ucelených souborů domů, bylo kompletně zasanováno, odstřeleno, vytěženo, odvezeno, a na ploše dnešního města Most je důl. A místo starého města Most byl postaven most nový, který jste viděli na té fotografii, most panelový. Takže město Most existuje o pár set metrů jinde, než vzniklo, a staré město Most bylo v průběhu 70. let celé odtěženo a zničeno. A jediné, co zůstalo ze starého města Most, je ten kostel, který byl přesunut jako jediná existující a dochovaná památka, a vše ostatní bylo... Lidé byli vysídleni, dostali nové byty samozřejmě, bylo postaveno celé nové město, protože se dělo na hnědém uhlí, a ta sloj byla zcela vytěžena. No a v budoucnu tam bude asi velké jezero. Jezero Most. Tak já vám děkuji za sledování toho videa, které zachycovalo hodinu dějepisu na téma historiologu a co se stalo s městem Most. To byla vlastně druhá část tady toho našeho setkání. A teďka vám opět nazdílím ukázku historiolabového prohlížeče, tak jak ho vidím já, a ukážu vám výbor těch jednotlivých žákovských skupin, tak jak mi přišly zaznamenány žákovské práce. A jak v případě můžete i vy vidět jako vyučující, když využíváte aplikaci Historolab. To je jedno jakékoliv cvičení v aplikaci Historolab, ale když využíváte prostě Historolab pro výuku. Takže dovolte mi, abych nazdílel
tenhle díl zpátky historovat. A jsou to Phil. A když jdu do čtvrté C, tak jedna z těch dlaždic zadaných je proměny města Mostu. Je ta práce, která byla realizována 23. března. Když bychom se první podívali na tu práci, kterou jsem realizoval já jako vyučující, tak můžeme si dát obrazit. Tady vidíte, jak jsem zapisoval tu žákovskou práci, označování detailů na té centrální fotografii, že stavba byla pořízena v říjnu 1975, že kostel není v nejlepší formě, že kolem něj nějaké lešení, kde se nachází dělníci, jsou tam koleje kolem kostela. Viděli jste, že je tady nějaká silota hradu v pozadí, jméno stavební společnosti a něco jako vagón, ale je to jeřáb, což bylo vezení jednoho z žáků. Takže tady jsme viděli zaznamenání těch odpovědí. Tak, co se podle vás stalo s kostelem? Kostel byl na kolejích posti přestěhovat v důsledku přírodních katastrof. Kostel byl poničen někým a nyní opravě přesouván k lepším opravám do jiného místa. Kostel už stupujeme posti nových panelových domů. Možná je pod kostelem naleziště uhlí a kostel ustupuje panelové výstavbě, přičemž to byly teda tvrzení žákovské, tady byly ty fotografie. A proč byl kostel Mostu přesunut? Byl přesunut kvůli naleziště hnědého uhlí, a tam došlo k sáci nebo větší sáci města. Kostel byl zachován jako památka, bylo potom finální skrnutí, ke kterému jsme došli v ořadané podobě. Takhle jsme to zachycovali v průběhu té mé revize žákovské práce. A kdybychom se podívali na jinou skupinu, tak můžeme vybrat třeba tu skupinu úplně zadní, to byla ta skupina hodně živých chlapců, kteří tam často debatovali, a když se podíváme na to, co poslali oni, tak zase stejný případ. Popis města Most. Vidíte tady výrazně jednodušší popis, který vychází z nějakých základních prekonceptů. Místo jeřábu, že to je tramvaj, že tam je nějaký banér, což odpovídá lépe i jejich pojmenování vlastně prostoru, ve kterém se pohybují. Jsou tam nějaké koleje, to takové neucelené pojmenovávání skutečností. Tak, co se podle vás stalo s kostelem? Myslíme si, že potřeba více místa pro panelové domy a tak dále, proto můžeme přístup občanů do kostela po tom nalezišti, takže je tam nějaký prekoncept, to vzniká tam nějaké tvrzení. Na fotografovi další teda pojmenovali povrchové doly a kostel, což jim mělo umožnit lepší pochopení. Víte tady pojmenování zbytek města, exkavátor důlní vypadlo, konkrétní pojmenování, a víte, že neposlali vůbec, nevyhodnotili to poslední finální skrnutí, které jsme teda dělali spolu, a to se nepropsalo. Takže tady konkrétně dodávám, že tohle je chyba historie, protože ty kluci to napsali a jsem to s nimi řešil, ale prostě se nepropsalo finální odpovězené okno, že v jejich práci nakonec nebylo vyobrazeno, nicméně náhodně to realizovali. Takže viděli jste možnost nějaké práce žákovské, která byla, řekněme, jednodušší než všechno to, co jsme shrnovali. A podíváme se třeba na nějakou dívčí práci. Tohle byla skupina, která byla při videu hned u tabule. Tak poměrně zajímavý detailní popis té kostelní budovy s celou řadou nějakých detailů, které asi skutečně maximálně mohně popisují to, co ty žáci mohou na té fotografii vidět a mohou to zaznamenat, takže od popravy stavby až po
větší detaily od jeřábu po nějakého dělníka. Je proti chlapcům třeba jako detailní popis událostí a dní. Poměrně i zajímavý dílčí popis, který směřuje k hypotézám, že si myslí, že kostel byl nějakým způsobem poškozený, zničený. A domnívají se, že ho přestěhovávali po nějaké přírodní katastrofě, takže zajímavé uvažování nad tím, co se tam děje, vycházející z toho materiálu. A žákovská konkrétní necenzurovaná podoba popisu, takže to je popis atmosféry, výsypek i samotného města, říkám necenzurované, tak jak to ty žáci cítí, něco nějakým způsobem hovoří. To samé tady popis té barevné fotografie z roku 1982. A finální zhodnocení. Myslíme si, že kostel byl přesunut kvůli nalezišti hnědého uhlí. Kostel byl zachován jako památka. Starý most byl v 70. letech rozbourán a hlavní kostel byl ideálně zachovaná památka. Opakující se věta, ale definující to, co si teda žákyně myslí, že se stalo. A chtěla se ještě podívat na skupinu, která byla centrální, pracovala na tom tabletu. Opět popis, poměrně detailní popis všech možných detailů, který si žákyně všimly. Velmi podrobný popis toho, co se stalo s kostelem. Není to přesně formulovaná hypotéza, ale tam detailní popis možností toho, co žákyně uvažují, že s tím kostelem se dělo, přesunutí kvůli možnosti přírodních podmínek a tak dále. Zase za mě jako za vyučujícího důležité, že uvažují nad různými aspekty možnosti přesunu toho kostela nebo toho dění kolem kostela, které vychází z nějakého prekonceptu, nemají přesně ucelené, co se tam děje skutečně, ale uvažují nad několika možnostmi. Nějakým dílčím způsobem zapisují i detaily, které získali, nebo další informace, které získali na fotografii. To samé i v té fotografii toho barevného mostu a potom finální shrnutí, které už je jednoznačné, kostel byl přesunut kvůli nalezišti hnědého uhlí. A prvně došlo k sanaci, nebo větší sanaci města, kostel byl zachován jako historická památka. Poměrně přesné vyjádření, které částečně kopíruje to, co jsme dělali společně na té hodině, ale to už tvrzení konkrétní, tvrzení zodpovídající tu hodinu. Takže tady jste mohli vidět i, jak vypadá historiolabu zápis té žákovské práce, když vám přijde na mail. A tam je samozřejmě potom ještě varianta, kterou já jsem tady nerealizoval, protože jsem dával zpětnou vazbu hned na hodině a pracoval jsem s tímto cvičením jako s otvíracím cvičením do normalizace, ale vy jako vyučující můžete tady dát přidat hodnocení a tomu můžete dát číselné hodnocení a dát slovní hodnocení a žáku to opět přijde na telefon, na mail a vlastně tam od vás uvidí tu zpětnou vazbu. Takže pokud nechcete dávat zpětnou vazbu mluveným slovem, na hodině můžete dávat i elektronicky skrz tady aplikaci hodnocení, kterou umožňujete registrovat. Takže takový byl pohled do Histolabu na tu hodinu i s ukázkou žákovské práce. A zároveň vás teďka poprosím, pokud jsou jakékoliv dotazy, tak abyste je psali, v případě, abyste nějakým způsobem nazdílili dotazy, které bych mohl zodpovědět.
buď k Histrolabu nebo k samotné té hodině, která byla teda evokační do problematiky normalizace. A ještě připomenu, zdůrazním, že ta hodina pracovala s tématem, které se netýká pražský dějin, týká se dějin regionu a měla vlastně za cíl dvě věci. Za A, aktivizovat žáky v nějaké skupinové práci s moderním audiovizuálním materiálem, což je ten materiál z aplikace Histrolab, a za druhé uvést žáky do uvažování vlastně o normalizačním Československu jako o režimu, kde vládne komunistický režim, který není demokratický a má své specifika, přičemž důležité bylo pochopit, že v rámci režimu normalizačním Československu tak ten hlas vlastně demokratický byl problematický, nemohl zaznít vždycky, a pokud se stát rozhodl například vytěžit hnědouhelnou sloj pod městem, mohl tady to realizovat, přestože mohly být i hlasy proti tomu, no to mohlo být ekonomicky velmi nákladné, tak ten stát měl nějaké priority, které potom realizoval v běžném životě. Tak, děkuju paní Rinkhoferová za otázku. Nevejdou se všechny hodiny historie, budou 45 minut, ale je to minimum hodin, které se nevejde do těch 45 minut. Většina historiologových hodin je pod 45 minut, ale zároveň říkám, že závisí, jak s tím historiologem pracujete. V každém tom cvičení historiolabovém máte zpracovanou metodiku od metodického týmu, kde je doporučení, jak tu hodinu představit, jak ji postavit. Máte tam i doporučený čas, ten je většině rozmezí 15 až 35 minut. Ale v reálné praxi závisí hodně na tom, jak se žáci ptají, jestli jim všechno funguje a jakou vydáváte kontextualizaci a jak ty jednotlivé kroky řídíte časově. Že byť metodika může být třeba na 25 minut, tak v té hodině se to většinou protahuje, třeba i na těch 45 a víc se může protáhnout. Takže tam je to už časově náročnější, zejména když chcete ty jednotlivé kroky třeba komentovat a dávat nějakou zpětnou vazbu. V případě, pokud je není všechno v rámci ICT úplně v pohodě a nastanou nějaké problémy. Ale jinak stralbové cvičení jsou primárně modelované tak, aby respektovali 45-minutovou dotaci klasické vyučovací hodiny a říkám, 90% z nich lze učit v rámci hodiny 45 minut. Děkuju panu Flekalovi za otázku. Rozumím. Složitě. Na rovinu složitě. Histrolab, konkrétně teďka budu mluvit z nějaké vlastní zkušenosti. Histrolab sám o sobě aktivizuje, ale pokud žák nechce, po případě děláte skupinovou práci, kde je třeba někdo silnější v té skupině, tak část žáků se za to může schovat. Po případě Histrolab umožňuje trošku jinou, řekněme, neaktivizaci žáků, a to je ta, že žáci nebudou přesně pracovat dle pokynů a nebudou zaznamenávat všechny ty dílčí kroky, tak jak já jsem vám je ukazoval, tak jak to chce ta metodika, a vlastně velmi zběžně promítnou tu práci a na konci vytvoří nějaké pro forma hodnocení ty žáci, které bude vycházet sice z toho, že něco viděli, něco četli, ale reálně to třeba není kvalitní hodnocení toho pravené, tak to je spíš model, jako jak flákat historii. A v momentě, kdy vy jako vyučující využijete tady tu aplikaci, tak máte zejména možnost toho aktivního vstupování. To já jsem se vám snažil tady na té hodině zachycené na videu ukázat, jak vlastně předejít té neaktivitě, že vy jako vyučující do těch jednotlivých kroků vstupujete tím, že shrnujete a děláte revizi a chcete po těch skupinách, aby s vámi sdíleli to, co právě teď dělali,
případě v rámci toho procházení třídy, tak aktivně pracujete s těmi skupinami, doptáváte se jich, upozorňujete na, řekněme, špatnou práci, morálku a tak dále. Vracíte je do hodiny. I kdyby tam tohleto nebylo, tak je samozřejmě velká pravděpodobnost, že část žáků se odpojí, nebude to dělat, bude si dělat něco jiného a na konci pro forma vám odešle nějaké hodnocení nebo nějaké vyplnění, které nebude relevantní k tomu, jaké byly kroky. Nicméně za mě se tomu dá reálně dobře předcházet tím, že vlastně udržujete pozornosti tou dílčí zpětnou vazbou po těch jednotlivých krocích, řekněme jako nějakých 7-8 minutách práce, že následuje revize a shrnutí. Tím teda ještě zareaguju na pana Plekala, snižujete i to, aby opisovali to, co řeknou jiní žáci a vlastně byli odpojení. Jinak samozřejmě se to děje, moje zkušenost ve všech hodinách, že pokud mi řekne někdo něco chytrého, tak se ne všichni, ale část žáků to vždycky opíše a snaží se z toho vyvodit nějaké vlastní závěry, takže to není nic neobvyklého a je se to všude. Takže pokud jsem odpověděl panu Flekalovi, tak takovéhle možnosti já vidím motivaci žáků. Potom samozřejmě může být ještě motivace, řekněme, známková, že samozřejmě vy můžete na základě kriteriálních kroků hodnotit tu práci známkově a z té práce uděláte prostě známkovaný úkol, známkovanou věc, kde si hodnotu známky nastavíte tak, jak chcete. Tak, jak chcete vy a můžete hodnotit dílčí kroky nebo hypotézy nebo finální odpověď. To už je na vás. Můžete dát zpětnou vazbu tou známkou. To za mě funguje taky poměrně dobře, protože žáci mají občas představu, když vyplní historii a vše, cokoliv tam napíšou, tak je relevantní a nepracují třeba s prameny. Takže i v historii se dá poměrně dobře známkovat jako 5 a 4. A právě na základě toho, že nepracují s těmi prameny, což vy tam můžete zdůraznit, a žáci jenom vytváří nějaké textové pole, tak jak jim to přijde. Takže historie umožňuje poměrně ostré známkování. A vidím v chatu, musí být děti přihlášené, abych viděla jejich odpověď. Pokud to chcete mít na mailu a otevřít si to třeba doma při večerním hodnocení nebo o volné hodině v kabinetě, musí být vytvořené ty žákovské účty a musíte mít založenou tu třídu, kde zadáváte to cvičení do jejich mailových adres. Buď jestli máte mailovou adresu pro všechny žáky na škole, můžete zadat sama, musíte zapsat vlastní mailové adresy, ale ano, musíte přihlášet. Vidím otázku paní Málkové, jak vypadá to jasně. Asi není úplně otázka na mě, byť vám tady trošku asi můžu odpovědět. V rámci Historolabu existují i starší dějiny, které se netýkají 20. století. Myslím si, že když vydržíte chvilku, že vám budu schopen ukázat na Historolabové liště, co všechno tam je za cvičení. Jsou tam i cvičení z pravěku, jsou tam cvičení z novověku, ze středověku, je tam nějaká databanka tuším 20 cvičení. Ale jinak obecně vím, že Historolab má problém s rozšiřováním databanky mimo 20. století a to mimo vlastně komunistické, mimo ten komunistický a nacistický režim, protože to vychází z pozice, jakou má Ústav pro studium totalitních režimů, kde ty historolabové cvičení vznikají a co může a sekce vzdělávání garantovat, že tam se pouští na nějaký ten let, kdy vlastně to nemají v gesci, kdy to nemají v popisu. A myslím si, že pokud sledujete teďka dění kolem ústavu, tak přesně tady to se i teďka řešilo s novým vedením ústavu, že by se ústav měl zaobírat tedy období totality a ne například vzdělávání v oblasti právě. Takže ano, jsou, ale jejich málo, pokud se podíváte tady, když se podíváte na katalog
na historii a tady tato od starší dějin. A tady už je v současné době nějaký přehled ke starším dějinám. Jsem říkal, nějaké cvičení tu jsou, tady ani 20, ne, 16. A máte tam pravěká cvičení, máte tam cvičení z antiky, také 19. 18. století, ale není to primární, takže nic z toho nebude. Já za mě využívám ty starší dějiny historiolabu, tam je to poměrně podnětné, navíc je docela fajn pracovat mě tou barbelskou výukou a třeba i v rámci historiolabu je připravovat na práci s tristou aplikací už dřívěji než v 9. třídě, což ty starší dějiny umožňují pracovat třeba už se 6. nebo 7. tak tam to využívám, ale jak jste ji psala, je toho málo. Takže vidím, že další dotazy nejsou. V případě já sám za sebe bych vám poděkoval, že jste tady byli, že jste sledovali jednu konkrétní kazuistiku z hodin normalizace do použití historiolabu v 9. třídě. A pokud nemáte dotazy, vidím paní Málková, jasně, děkuji taky. Super, že si stavíte vlastní badatelské záležitosti, taky se o to pokouším a časově je to náročné, takže nám to bylo dobře. A nicméně to nás nesmí odradit, takže pokud chcete, tak určitě bádejte, materiály jsou dostupné, zároveň ještě jedna vlastně taková jako inspirace. A i ty historiolabové cvičení budu využívat napříč třídami, nemusí to využívat jenom dějepisu, že se to využívat v občanské výchově, no, třeba ve starších dějinách, třeba i v rámci právě toho pravěku uvažování, vlastně konceptuální uvažování, jak stavit hodinu, jde to využívat prostě i mou 9. třídu 20. století. Takže určitě to má širší využití, než jenom konkrétní jedna hodina, která by zapadla do nějakého ŠVP, někde ve druhém pololetí, kde to využívat poměrně široce. Takže děkuji všem těm, které jsem inspiroval. Že viděli jednu konkrétní kazuistiku, říkám, bylo to žádné divadlo, prostě konkrétní hodina v jedné třídě, jak žáci pracovali, a určitě pokud máte možnosti, využijte, pokud vás nelimituje školní řád, paní ředitelka, ředitel, zástupci, využijte i mobilní telefony dětí, když to mají. Jediný problém je, pokud nemají přístup k datům, pokud máte školní Wi-Fi například, ale na mě je to dobrá možnost, jak využívat ty chytré telefony pro žáky, že s nimi pracují konkrétně. Takže děkuji všem, ode mě všechno. Přeji hezký zbytek středečního odpoledne.